Takže ahoj, já zdravím všechny milovníky her a hraní samotným a vítám vás u třetího rychlop hraní Amnesie Machine for Pigs. Takže nebudeme nic čekat a půjdeme dál. Ač možná teďka bude první fáze bloudění celého, v celém komplexu, protože si nejsem jistý, kam teďka mám jít. Tady je to zatvorené. No, není vydatnou večeři. Tohle je hlavní hala, odkud jsem přišel úplně na samotném začátku, ale byl jsem tady, třeba v těchto průchodech, tady jsem byl, takže já se vrátím zpět. Uj, uj. Jestli tady není třeba nějaký písání. Tady byla ta... Proč tady vlastně prakticky byla? Nejde tady zahrát na to piano. Tady byla ta ukolébavka. Když jsem nepochopil, jaký to mělo smysl, ale byla v německém znění, to znamená, že se dost možná nenacházím příliš daleko od Brennenburku z původní Amnesie. Blik, blak, blik, blak. Já nevím, jestli mám jít úplně zpátky nahoru, nebo mám jít někam jinam. Protože v minulém díle jsem zahlídl s flashbackem nějakou obludu, která běžela kamsi a nechala za sebou krvavou stopu. A co já mám tady udělat je to, že mým prvním a prvořadým úkolem je najít svoje děti. Stejně jako v původní Amnesii bylo, že... Tady je ta krvavá stopa. Že musím najít a zabít Alexandra, tak tady musím najít svoje děti. A to je aktivní, to má nějaký důvod. Tady šla něco udělat, jo. Tak tady je to takhle a podle mě ty děti budou hrát celou hru. Proč to tak je tady? Ať hejbu myši, jak hejbu myši, nic se neděje, ale nějaký smysl to tady mít brzy bude. Kýbl na aktivní není. Tady zmizly ty děcka. Tady někde zmizly ty děcka, který hledám a je máme najít a schovku fakt jako v tomhle rozlehlým škaredým baráku a v obrovském prostranství je trošku ad absurdum tady hledat děcka, když je hnusnej den. Proč to je? To má nějaký důvod. Ale padá to samo, to nevydrží. A nic to nečerpá, takže tady asi prostě už nic nejde udělat. Ale tady ty děcka prostě zmizely. Ve vzpomínce. Tady někde v té oblasti, jo. Mě napadlo prostě jako vylíst nahoru, což je kravina, protože to tady nejde. Pak mě napadlo, že tohle je poklop do sklepa, ale to je taky není prostě aktivní. Tohle je... Tam už jsem jakoby stejně byl. Tady to taky nejde. Bude. Ani tady nejde nějak vylíst a přeskočit tu bránu. No, každopádně mi to trošku... trošku leží v hlavě. Protože se snažím vnímat ty okolní výjemy. Daleko víc než u původní Amnesie. Ve který mi napovídali mnohokrát, že třeba klíček leží tam a tam. A já jsem prostě chodil a nevěděl, co dál. Tady už jsem byl. Ale ty zvuky tady nebyly předtím, ne? Tahle skřínka měla nějaký důvod, proč jsem otvíral, když nejde hebat zbraněma. Jakožto tajným klíčem ke vchodu. Tak zřejmě nic, takže já to tady zavřu. Tohle taky zavřem. A půjdeme asi dál, když tady ty... Tady taky není něco tajného. Prošíku. Hippopotonamus. Hippotopoto. Tady ty hlavy tady mají nějaký důvod, kromě toho, že to je titulní ikonka celé hry. Machine for Pigs, co to může být? Hele, tady něco jde dělat.
Proč na to sklo sahá? Jediní, proč jde sahat jenom na grizzlyho? A na ostatní ne. Jo, no to je sunout. Blik, tak pojď medvídku. No to je sunout jenom na kraj. Tady kolenice. Wow. Zatím se mi jako daří bez sebe menších záseků. To mám za sebe takovou soukromou radost velkou. Jediné, co mě bude trápit, bude asi totální vyladění toho kontrastu, té gamma. Protože mám pocit, že první díl bude moc světlej, tady ten druhý možná bude moc tmavej, takže snad tenhle třetí už bude normální. Wow, tady jsou zřejmě nějaký ty moje strojovny. Hele, další píst. Píst, další ventil. Já si připadám normálně. Já jsem něco zapsal? Ne. Počkej. Horečná písen, on mi vede hlavaná. Nalezené dokumenty, nic. Že si tady připadám normálně, takhle bych si možná představoval novou verzi Noční mury z Elm Street, kdy jsem ve snu a hledám Freddyho v jeho kotelně. Tak nějak takhle bych si představoval tu atmosféru. Brr. Takže. Vypl jsem ventil na jedné straně, vypl jsem ventil i na téhle straně. Tady jsou nějaký projektové dokumentace, ze kterých vyčtu maximálně to, že je to nakreslený na papíře. Takže jdeme asi jinam. Tady to otevřít nejde. Buďme rádi. Možná. Možná je to tak lepší. Tady je ventil, se kterým hýbat nejde. Tady je bordel, krabice, tma a tma, se kterou nejde manipulovat. Police, plná interaktivních předmětů. Takže já se asi můžu dostat zpátky do té koupelny. Co to bylo za zvuky? Přijde mi, že bych měl jít zpátky do té koupelny. Tak ty zvuky začínají být docela brutální. A počítám. Pič! Ty vole, tak to byl hnus. Teď mě má mrdlo. Tak a dost. Začínám mít stresy. Teď by tady nebyl ten medvěd, ne v tom, tak to byla dobrá jeba. Já myslel, že mám jít zpátky do té koupelny. Počkej, nebyla ta koupelna tady, byla tady. Jo, půjdu radši po stole. Na prase. Že tady byla ta koupelna, že jo? Nebo tady? Ne, ta koupelna byla tady. Někde. Ne. Tam v té potřebu mám pocit, že jsem si dostal ty koupelny, jak tam byl ten ventil. Tady už jsem byl. To ten dusot po těch parketách je hustý. Teďka... Pak, tady je ta koupelna. Ten zvukový doprovod je brutální. Že ten zvuk toho dupání se ozývá přesně podle toho, po kterým v tom povrchu jdeš. Po koberci, po parketách nebo po kachličkách. Ale řeknu, že to u těch dveří byl teda pěkný hnus. Takže tady se zavřem. Ta krev tady předtím byla, doufám. K čemu jsem tohle teda vypínal, ty ventily? No nic, budeme se projít po okolí, takže tady už asi zřejmě nic dělat nejde prostě. Palici vzít nejde,
Tady je tolik předmětů, které tady jen tak stojí a nejsou jakoby aktivní. V jedničce Amnéže, tam se mohlo brát do ruky cokoliv, cokoliv. Tady ani jo, tu, žít, tu boužidli, jo, jde vzít aspoň. Tady už jsem taky byl. Nespustí se nějaký skript? Docela bych ho uvítal. Znamenalo by to posun v ději dál. No, takhle. Nejdu vzít. Nejdu vzít. Tady to je co? Tady jsem šel. Tady jsem nešel. Vařilo prasátko kašičku a mělo pláč na krajíčku. Tomu dalo, tomu nic, ale vůbec nic. Trošku blázen otec? Tady jsem nebyl. Děti, domů, večeře. Rozcestí. Nalevo ventil, nalevo krev, napravo ventil. Tady jsem byl. Najednou se to otevřelo, je to nějaký divný. Napravo jsem taky byl. Takže teďka já půjdu rovně. Už je pozdě. Poběž, papa, tudy. Takže já mám asi tu, ta svítilna je jakoby nekonečná zřejmě. A inventář tady prakticky žádný není, takže to bude spíš taková procházecí fáze. Bez logických puzzlů a hlavně u příběhu to zřejmě bude. Ta Machine for Pigs. Ty vole, to je to je hnusný barák. 10 000 východů a vchodů. Dobře, budu vračila sem. Tak nepůjdu lesem. Mám jít do dveří někam. Tady dej do dveří, ale já se ještě podívám tady, v okolí. Co zde za hnusárny jezd? Tady to je zavřený. Tady dej někam dolů, to je škaredé. Wow, to je auták jako, jak svíň. Má nějaký světý pneumatiky. Světla nesvítí, světý pneumatiky. Teď ještě na místě zkontrolovat, jestli vaše lékárnička nepodléhá datumu spotřeby. Trošku si můžeme zašikanovat svůj policista. Samozvaný policista. Nic. Takže zřejmě tohle je jediná cesta, která je zavřená, takže to nebude jediná cesta. Bohužel budu muset jít do toho sklepa tady někde. Nebo jestli je to sklep, nevím. A ta prasečí hlava ve mně Pojď se podívat, papá, našli jsme vejce, kamenné vejce, tati, pojď se podívat, tu. Už jdou děcka. Kamenné vejce, kdo ví, co našli, parchanti. No nevím, ale zavřeme dveře. No. Našli jste kamenné vejce a váš otec zatím spadl ze schodů. Fajn. Dobře. Proti stoupající vodě. Posetění jsem do květináčů podle řeky vysázel nehty, aby se na slunci mohli vylíhnout. Co? Svět je jedno velké vejce, tvrdil. Teď si necháme vyrůst ruce. Tak to je trošku brutální týpek, co věří asi ve stroje a... No, a teď jsme v klasickém prostředí amnézie. Všude tma. Já jsem ale strašně zvědavý, jestli tady budou nějaký nestůry nebo něco takového. 3. červen 1899. Uvědomil jsem si, že můj strach ze špíny se objevil jako důsledek nemoci, kterou jsem se nakazil při prolézání chrámu v africké džungli. Jakoby se ta ryzí místa, nezatížená lidským kalem, vtiskla do mé duše a zanechala ji příliš křehlou pro to, co mě čekalo tady. Strach je, co nás drží při zemi. A strach z těla a jeho zániku je největší ze všech.
Jsem znechucen, na pokraji sil a postavím stroj, který tělesné zkáze zabrání a uzdravím nás všechny. Přichází nové tisíciletí. Ještě půl roku je tady. Krysy v HDčku. No, tady něco leží. A kde jsou ty skory, ze kterých jsem spadl? Tamhle. To je Brutus. Prozkoumej každý roh a hrať tě za to odmění. Není zdrom. Hop. Nevím. Jdeme dál. Poběž, loudale, tudy. Myslel jsem si zapsal. Pasti. Co to je za šálivý klam? Ten hlas v telefonu, co se podvá, co? Já mám vůbec nevědanou, jeho pohnutky neznám, ale musím najít své chlapce. Půjdu po stopách stroje k samému jádru. Tak děcka, tohle už není ale sranda. Tady se vám může něco stát. Pokud mě nemrdne z těch lekaček, který asi přijdou za chvilku. Cítíš ty otřesy? To se snažíme zbavit vody, co nás zaplavila. Byla to zrada, Mundusy. Pokusili se nás zničit. Vedlo to k uvěznění tvých dětí a ty je teď musíš najít, než bude pozdě. Co mám dělat? Kde mám najít své děti? Stále hlouběji, Mundusy. Přes místnost s pístem do podzemních chodeb musíš na dně najít spodní stoky a zahnívající vodu vypustit. Pomůžu, pokud budu moci, ale musíš jednat rychle, přítelíčku. OK, já ty děti nechci. Dělám si nový, čau. Já jsem nějaký Mundus, jo? Měl jsem ženu, která se jmenovala Liliet. Taky krásný jméno a sám se jmenuji jako Mundus, jo? To je pojistka? Začíná to tady být hnus. Druhá pojistka. Nesnaž se vnímat ty otřesy, vůbec to nevíme, nic se neděje. Jedna pojistka. Druhá pojistka, zřejmě budu zprovozňovat nějaký stroj, anebo to je možná baterka, nebo je to plechovka piva. A soudě podle toho dopadu a toho zvukoznění, to je pojistka. Čekám, až se mi načte tady to okolí. Neboť mi FPSka klesají na 18, 17, 19. Pekle sudy válej, takže jsme v pekle nebo co, děcka? Parchanti běží někam kamsi. Takže je to čistý koridor, já průhledám nějaký boční průchody. Ale je to čistý koridor zatím. Co se týče následování svých děcek. Počkej. Jo. Pojistku vyndám, hodím do hajzlu, ale jenom jednu, to je nějaké divné, myslím tam na dvě. Prošel tudy záškodník, pozoruhodné, vrata jsou příliš těžká, než aby je člověk mohl zvednout, ale otevírají se pomocí řetězu namotaného okolo válce, kterým točí motory napojené na tyto elektrické spínače. Pojistky jsou však spálené, motor nelze spustit a vrata tak na cestě vpřed zůstávají nepřekonatelnou překážkou. Pojistky everywhere. Pojáme si ještě tu kabel. Těch pojistek je tady mrtě, tak k čemu teda jsou? Tady se za to se bojím zatáhnout. Něco dávám dolů. Ty lana. Poklop nějaký. Nebo víta? Nevím. Ale je to dole. To je hlavní. Seberem teda tady tu pojistku. Buchne s ní o zeď. Než se netrefíme do futer. Prcneme ho tam, a k čemu jsou tam ty dvě pojistky, teda mi řekněte. Je čas zatáhnout za páku. Jdeme dál. Nevnímej zvuky, neposlouchej zvuky.
Archanti. To nejde nějak zvednout tady skrz tu. A to by to šlo, když bych se snažil. Aha. Proč je tady to dřevo tak divný? Aha. Takže mám jít zpátky někam. Ale tady to bylo zavřený předtím. Čím jdu do hlubiny, tím se mi to nelíbí. To je brutální. Odpověď na moje pojistky, který jsem našel, asi za chvilku nabíde. Obvázané nohy a oči, drobné kosti v ovocném sadu. Tento svět jsem nesl na zádech, zatímco mne svíral nohama. Čertu s tou bídnou duší, nevytvořil jsem nic, jenom stroje. K čemu je tady ta rampa na ty sudy? Můžu potom vidět aspoň nahoru? Jo. Jenom si, dobře. Jede sudík. Sudy jedou, dojeli. Nemůžu s nima hnout. Takže jsem tady uvízl. Prozkoumám okolí a pak uzavřu tenhle díl. Zřejmě, protože... Nepadej! Rovnováhu musíme udržet. Takže, tam takhle. Šup, šup, šup. Tak jsem v nějakým mezipatře. Je tu plno sudů, ale tady je taky místnost vedle. Nějaký pláč pozadí, který mě nenechává klidným. A. Takže tady už asi nic. Akorát jsem nepochopil ten smysl, proč jsem měl jakoby uvolnit ty sudy z té rampy. Jako maximálně akorát to, abych se nahoru dostal. No, ale k čemu ty sudy tady jsou? Respektive, co v nich je? To mu zůstane opředeno tajemstvím, takže já půjdu dolů. Doslova dolů. Já tady vlastně nemám ani ukazatel žádné zdraví, jo, teda, nebo jsem na to ještě nepřišel, kde to je. Hop. Máme tady stůl s mechanismem. Pilu. Tady je pila na každém rohu. Dva, 20 FPS. Tady jeden sud chybí. Nemá to nějaký opodstatnění? OK. Co se stalo? Asi jsem měl vydatnou snídaní, že se pode mnou propadá podlaha. Proč je to tady tak jakoby jinak označený? Výrazněji. Proč? Tady sud. Tady vyjdu na nějaký druhý straně, která je zavřená. Co kde? He, tady ještě nějaký, takže tři jsou. Já jsem si tu pojistku měl vzít sebou, ale teďka netrefím, kde to bylo. Myslím, že se tam něco urvalo. Něco jsem si zapsal. Další záškodnická práce a další spávané pojistky. Tento škůdce si počíná důkladně, i když přestává být originální. Zápach linocí se zesuduje nepříjemný.
ať už je v nich uskladněná jakákoliv chemikálie, nezbývá mi než doufat, že netvoří hlavní složku povodňové vlny, co ohrožuje mé děti. Jo, takže teď aspoň vím, že ty sudy, které tady jsou, neskýtají nic, co by bylo dobrý. Potřebuju se dostat zpátky. Nevím, kde to bylo. Kde jsem nechal ležet ty pojistky. Bylo na začátku, ale kde? Dopis? 19. srpen 1899, nové tisíciletí, už klepe na dveře. Von Reichenbach píše o odické síle, zatímco ta prostruchá šarlatánka Blavatská káže o duši. Oba jsou zabednění hlupáci. Jak se mohou domnívat, že je možné dosáhnout výšin, aniž by člověk musel se brodit přes potoky z vratků a střev, aniž by ho k ní musela pozvednout konstrukce z kostí, na jejíž vrchol se postaví? Montezuma, ten byl moudřejší, avšak zde v našich chrámech z oceli jsem spatřil hlavu, oddělenou od těla následkem střetu s kočárem, kterak ponořená do Brennenburgovy směsi, otevřela oči a jela se skučet. Ach, kde jsou mé údy, pane, kam se podělo mé tělo? Prolamujeme samotné hranice smrti. Má nejdražší, dávno mrtvá Lily, pro tebe je pozdě, ale toto ti slíbit mohu. Pomocí této báječné směsi vyškubnu naše děti smrti, vyrvuje z náruče černoty, bude-li to potřeba. Wow, takže pošuk, super, máme tady, jsme solidní mešuge, teď jsem na začátku vlastně, že jo. Jsme solidní mešuge, který si hraje na boha. Nebudu se otáčet, a jestli mě chce něco zabít, tak mě to zabije. Já mám ty pojistky. Jsem nechal někde tady, ne? Dobře, něco tam běželo. Ale vypla to jenom představa. Až mě ta představa řízne po držce, tak budu vidět, že to nebyl sen. A jsem hodně zvědavej, jestli mi to po umrtí napíše buď v klidu, nebo utíkej, nebo... Jak to psala původní amnéža. Počkej, takže kudy tudy do Bavorova? Bavorov je doleva, směr schody vzhůru. Ale ještě je tam jedna pojistka, tak k čemu je ta další? Že by šlo tohle třeba rozbít? Že mi upadla? Už jsem tu. Lásko, chyběl jsem ti. Cesta je jasná. Tato chemická stanice je pouhou součástí o poznání rozsáhlejšího komplexu. Nečeká mě tedy lehká cesta. Půjdu tam, kam mě to v horečce táhne. Zahlasím jí dětí, ať mě vedou kamkoliv. Hlouběji do tohoto podivného království. Podivné království? Pro rozsáhlejší mi to přijde brutálně rozsáhlý už teďka. Když mě čeká ještě něco rozsáhlejšího. Otevřeli se dveře. Teď tam něco vyletí. Teď. Pojď za námi, papa. My známe cestu. Takže tam nebo tam? Asi dolů. I když nechci dolů, tak budu muset jít dolů. A čas tohle LPčka, tohle partu se bude nachylovat. Proč mám jít dolů? Nemám to přeskočit. Nejbej se u všech svatých, buď v klidu, chlapče, ať se ti nedostane do očí. Ten bordel, vypláchnu ti to a je to. Zase bude dobře, jen si musíš lehnout. Vezmi si příklad z bratra Enochu. Neříkal jsem ti, že si nemáš hrát ve sklepě? No, takže tady jsou chemikálie a ty děcka rádi lozily všude možně. Tady jsem byl. Jo, takže já nesmím spadnout, já to musím přeskočit tady. Se dostat zpátky? Jo. Takže já to tady musím přeskočit. Jdu na ují. Říkám ují. Takže to nejde. Tak počkat. Už nejde ani sem, jo. Musí jít. Jakože...
Ale počkat, co je na druhé straně? Tam ale nic není, ne? Zkusím skočit na tu levou trubku, posledních pár pokusů. Rozběhnu se odsaď a skočím na tu levou trubku. Tak zkusím skočit na tu pravou trubku. Tak, pojďme. Uí, op, op. Takže to nejde, dobrý, takže musím asi jinudy. Jsou dveře? Ne. Ale tady jsem byl, ne? Nebyl. Ha. To byl omyl. Říkal jsem, že tíže přijde. Máme tu nějaký vzkazník? Mimořádné, zcela mimořádné. A celé je to vaše dílo, dobrý bože. To vám ale muselo dát práci. Nevěřil byste, jaká tragédie příměně myslel k soustředění. Co jsem měl dělat? Propadnout žalu? Soužit se nebo se trápit? To už snad raději zemřu v džungli uprostřed těch opuštěných chrámů. Takže, jsem řezník, který má dvě děti. Syn číslo dvě. Teď nevím, jestli to je Eunuch nebo ten druhý Eunuch. Zemřel při porodu a manželka taky umřela. Syn jako přežil, manželka umřela. Já jsem se z toho všuknul. Začal jsem místo řeznictví pracovat na bláznivým projektu, kdy nahradím lidskou práci stroji. A až jsem se z toho úplně pomát. Tak pojď mi. Ty vole. Ty vole, to je safe. Tady je zase další ventil. Nejde? Teď jsem myslel, že budu muset jít pro tu další pojistku. Tak počkat. Co to je? Co to sakra je za stroj? Ani vypnout to nejde, takže teďka tady máme nějaký logický puzzle. Slavný, přeslavný. Tak se zamyslí. Seš tady uzavřený, tohle někam vede, tady se to pod tebou točí, tady to svítí. Tohle nejde zapnout, protože to je nějaký zafixovaný, je to rozbitý zřejmě. Na ty čudlíky sáhnout nejde, takže klíč budete v těch kolech. Nečekaně. Wow. No. Tohle je zaseklý. Cože jde teďka tohle? Tak nějaká dekontaminační komora, tyjo. Teď mě to oteče, budu moc prejít tu dmadá určitě. Že jo? Ne? Otevřelo se to, takže když to vypnu... Jo. Wow. Takže tady to asi ukončíme. Já se s vámi pro tento díl, třetí díl, který už docela cejpá, rozloučím. A takže se mějte, hrajte si a veselte se. Tak čus.